Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. Teď budeme hrát hru 3D Tanning. Tak už tady mám to načetlý hezky. A autíčka, jaký se dáme. Jestli nevíte, že o co v té hře jde? No vlastně to nutí si jen tak auto, který chcete. A tak. Je to velmi lehké. Tady máte na výběr spoustu aut, skoro všechny. Myslím, ale nevím. Dáme si nějakého třeba Subaru a dáme si třeba tady toho Camaro. Reklamy se omlouvám. Načítej se. Jdete nějak pomalu. No, už se na to načítá. Jdeme na to. Tak, takhle to vypadá už teď hezky. Ale to ještě víc tomu. Takže. Další? Ale tak to je hezký. A dál. Tyhle se necháme, to je hezký. Počkej to. Tak. Teď Bumper. Ten si dáme. Třeba takovej. Ten hodně hezký. Jo, budeme to mít asi jenom 3 auta. Už, takže dohromady 4 stajky. Dáme si ještě třeba toto. To je Real Bumper. To je hezký. Side skirts, to si dáme tady. To je hodně hezký. Nevím, že jsme dali policejní sirény, ale ne. Daylight, to si necháme. Spoilers, já si nedávám. Musím to s čím menší dát. Ten docela ne, to není až tak velký. No, tak vymážeme tady to. A necháme si tam tady ten. Dáme si dark blue. Tak. Ukaž. Jo, to je hezký. Teď si dáme hoodband. Takovýhle. Tak si dáme tady. Zrcátka, taky tady. A se asi necháme, nebo si tady dole. Roof scoop. To si musím dát. Tady to. Winner. Dám si tady to. A barvu žlutou. No, skla je jasně, že černý. Interiér necháme. Neonik si dáme. A tak to dáme černý.
Tak jo, no já jsem říkal 3, viď, tak. Ale tak to stačí. Tak, tady to byla ukázka na hru Triatuning a čau.